Dobrý den, v tomto videu bych vám ráda ukázala základní rozdíly mezi autosedačkami skupiny 0. Maxikosy má 4 druhy autosedaček, v tomto díle vám ukážu 3, které jsou vlastně nejvíc oblíbené. Jedná se o autosedačku Cabriofix, která je opravdu hodně oblíbená a je to jedna z nejprodávanějších autosedaček od značky Maxikosy. Autosedačka je lehká, proto je tak oblíbená. S jednoduchou obsluhou musíte používat obě ruce, ale je opravdu velmi oblíbená. Je to jednoduchá autosedačka, takže má pouze klín, který vyplňuje plochu tak, aby se tam dalo dát úplně narozené miminko. Udělá vlastně z té kolíbky, udělá rovnou plochu, na který dáte miminko a bude mít rovně záda. Pokud chcete, můžete používat sluneční stříčku, která je zabudovaná v krytu. Ze zadní strany pásy, které přesouváte podle toho, jak vám dítě roste. Vyndáte pásy a přendáte je do další dírky. V případě, že nacvaknete autosedačku na jakýkoliv kočárek, tyto dva body vám pomůžou, abyste to vyndali ven. Autosedačku Cabriofix můžete připoutat v autě pomocí pásů anebo základny Familyfix. Přistoupím k dalším autosedačkám. Tady už se jedná o i-sizeové autosedačky, to znamená, že splňují nejpřísnější bezpečnostní normu a jsou i daleko líp uživatelsky jednoduché. Protože tamhle tu musím, Cabriofixku, musím obsluhovat obouma rukama, když to tady u této autosedačky mi bude stačit jenom jedna ruka. Autosedačka Pebble Pro. Jednou rukou rozepnu pás, jednou rukou odendám pásy z autosedačky. Tady můžu mít dítě, tady mám volno. Jo. Když zapásám, opět jenom jednou rukou to utáhnu. Vtip je v tom, že tenhle ten zámek funguje jako pojistka. Takže ve chvíli, kdy to rozepnu, tak ta pojistka spadne dolů a v tu chvíli se ty pásy vlastně odemknou a já s nima můžu volně manipulovat, což u těch standardních autosedaček vůbec nejde. Ušetří to spoustu času, spoustu nervů, když to dítě tam dáváte a vyndáváte, protože to máte pořád venku z té autosedačky, takže máte volno. Jo. Když to dáte do autosedačky, která nemá tohleto, tak ve chvíli, kdy to rozepnete, tak vám to pořád zůstane pojímnutý dítě takhle v té autosedačce. Takže když tam to dítě dáváte, tak kdykoliv musíte udělat tyhle ty věci. Jo. Tohle to je naprosto jednoduchý, za mě úplně geniální. Jo. Novorozenecká vložka u autosedačky Pebble Pro plní funkci bezpečnostní, to znamená, že je vlastně vypodložená po stranách kvůli bočnímu nárazu, ale plní funkci i komfortu pro to dítě. Ve chvíli, kdy to děťátko je malinký, tak vy si tu vložku upravíte do úplné roviny. Stáhnete si podhlavníček a jenom vlastně do této roviny pokládáte to narozené miminko. Jak roste miminko, tak s tím opět posouváte tak, až to jde až do úplného sedu. Jo, pořád tam máte tu dvojitou boční ochranu. Když máte to dítě ještě větší, můžete s vložkou udělat tohle. Tak. A ta vložka se víc roztáhne. Tím pádem bude zase víc místa ještě do stran. Jo. U autosedačky Cabriofix jsem vysvětlovala, že když budete chtít posunout pásy, tak musíte otevřít vzadu
skřínku, vyndat oba dva pásy, přesunout je do dalších otvorů a přetáhnout před autosedačku. U autosedačky Pebble Pro tohle to odpadá. Tady je jenom pojezd, který když zmáčknete, tak si vlastně manipulujete s těma pásama. Po straně autosedačky je jenom gumový kryt, který je za prvý zase z bezpečnostního hlediska daleko lepší než plast, který se běžně používá, a za druhé, když potřebujete sundat podtah, vyprat ho, cokoliv s ním, tak jenom jednoduše tohleto odendáte a krásně se dostanete k podtahu, sundáte, ve chvíli, kdy ho budete vracet, tak ho zase jednoduše vrátíte. Manipulace se stříškou je taky o hodně jednodušší, protože tím, že je vlastně v tom silikonovém hlu, tak to jenom vyndáte, natáhnete, tak a autosedačka je připravená na cestu. Stejně jako autosedačka CabrioFix můžete připásat v autě autosedačku Pebble Pro pomocí pásů, ale samozřejmě, protože to je i-sizeová autosedačka, tak jistota je 3-way fix báze.